Pane Veselý, viděli jsme dnes trošku obraz minulé sezony, kdy se vám dařilo vozit body i z utkání, kdy jste nebyli herně lepší. No, tak jako samozřejmě přiznejme si, že to je šťastný vítězství, zejména za ten druhý poločas. Já si myslím, že v tom prvním poločase jsme špatně nehráli, že jsme tam kromě úvodu a konce obou toho prvního poločasu, že jsme hráli slušně, vytvářeli jsme tam nějaké nebezpečné situace, ale samozřejmě druhý poločas domácí byl lepší, dostali nás pod tlak a my jsme odolávali s vypětím všech sil a to, co jsme dneska uskákali za standardky, tak to klobouk dolů před klukama. Samozřejmě bylo ke konci vidět, že nám došly síly, protože, já už jsem to říkal, nám se vrací hráči, nám tady proběhla nějaká viróza a bylo to vidět, jo, i na těch střídajících hráčích, že musím říct, že jsme šlapali vodu a že i ti hráči, kteří jsme si mysleli, že už jsou dozdravení, tak musím říct, že kondičně toho mají plný zuby zatím po těch antibiotikách a po těch virózách. Přiznejte se, na kolik vám vylétl tep v poslední zhruba čtvrt hodině? No, na hodně, jako já musím říct, že to tam prostě byl velký tlak, že kluci to tam uhájili, podržel nás jedla, kluci to ubojovali a musím jako říct, řekl sportovně, jak říkám, měli jsme štěstí a trošku možná se nám vrátilo za zápasy, který si myslím, že jsme si nezasloužili prohrát, takže jak to říká pan Škorpil, pán Bůh to řídí do průměru, tak dneska nám trošku ten průměr zase vylepšil z toho, co jsme ztratili. Vy jste zmiňoval tady zdravotní problémy, které jste v kabině měli. Dnes jste tam poslal Jana Matouška, už zhruba v 65. minutě. Možná to byl trošku risk, ale Kozák už trošku tahal nohy, mám pravdu. Jo, byl to risk, ale prostě taky bylo vidět, ani Matoušek, ani Puškář nejsou prostě zdravotně fit a možná tam mohli o něco později, ale my jsme s tím chtěli něco dělat, protože jsme tam dostat výšku na standardky, takže a ještě nám zkomplikovalo vlastně zranění Kovaříka, takže prostě trošku nám to ty střídání nabůralo, šli dřív, než jsme museli, nebo než jsme chtěli, ale zaplať pánbůh, že jsme to prostě zvládli. No. Kdybyste mohl, mnul byste si teď ruce, že máte v týmu Martina Jedličku? No, tak víme, že ho mi chytá dobře, ale my máme dobrý golmany celkově, takže já si myslím, že to bylo dneska jako opravdu takový ubojovaný, uválčený vítězství, ale my jsme i takový vítězství potřebovali, protože někdy nám to šlo tak, jak se říká ke zdi, tím ty některý zápasy, tak dneska jsme i to štěstí si zasloužili, že poprvé můžu říct sezóně jsme vyhráli ze štěstí, možná první kolo v Pardubicích trošku a jinak bych řekl, že ta štěstí nám ukazovala záda, tak možná tato bojovnost si to kluci zasloužili.